Ahoj děti. Dnes jsme na stránce nadepsané 9, černá hvězdička. Začínáme prvním cvičením a vidím, že tato stránka je opět o nakupování, tak se podíváme k Matýskovi do obchodu na jeho nabídku. Tak co nám nabízí? Brýle za 2 koruny, přilbu za 4 koruny, bundu za 5 korun a snowboard za 9 korun. No, a nakupování jsme dělali už několikrát, tak si myslím, že to zvládnete za chvíli sami, ale připomeneme si některé dovednosti na interaktivních cvičeních. Musíme umět přečíslovní úlohu. Táta kupuje míle bundu a přilbu. Když to přečteme, měli bychom vědět, co chceme počítat. No, a to nám řekne otázka. Takže se zeptáme kolik táta zaplatí za tenhle ten nákup. Jdeme nakupovat. Bundu za kolik? Za 5 korun. Tak, teďka k tomu přidáme ještě přilbu, takže když přidáváme, tak sčítáme, přičítáme a cena přilby je 4 koruny. Tak kdo vypočítá rychleji než já? 5 plus 4? Ano, 9. No, a odpovíme na otázku, kolik táta zaplatí za ten nákup. Táta zaplatil 9 korun. Tak ještě tady máme. Moje teta kupuje L. Přilbu a brýle. Otázka, kolik zaplatí teta za nákup. Přilba za 4 koruny a brýle takže plus brýle za dvě koruny, 4 plus 2 rovná se, ano, děkuji, 6, takže teta zaplatí 6 korun. Tak tohle byla jedna věc a teďka musíme také umět zaplatit cenu přesně. No, takže máme zaplatit snowboard za 9 korun a máme tady tři možnosti na výběr. Kde je přesně 9 korun? Přesně. 5, 6, 7, 8, 9. Tady. Další. Zase 9 korun. Přesně. 1, 2, 3 a 5, 8. Tak první to není. Koukejte se. Odskakuje to. 1, 6, to je moc. Až tady je 9 korun. Tak, 4 koruny, to už je lehčí. Ukažte mi lísteček. Tady ten první. Děkuji. Zase 9 korun. To už je trošku víc počítání. Tady ten třetí ano. Kdo to zvládnul takhle rychle? No a pouze pět korun. Tady je pěti korun, ale tohle je navíc. Přesně 5 korun. Tady. Tak, to jsme si zase zopakovali ještě jednu. Dovednost, no a vy se můžete pustit do samostatné práce. Prosím, přerušte si video a za chvíli si porovnáme řešení. Tak pojďme se na to řešení podívat. Tak, já to trochu zvětším. Povede se mi to, ano, tak. No a čím jste začali? Ano, správně, přečetli jste si zadání. Přečti, utvoř otázky a odpovědi, počítej, napiš a vybarvi. Takže jste četli, táta kupuje míle bundu a přilbu, sestavili jste. Příklad, bunda za pět korun a plus čtyři koruny za přilbu, 5 plus 4 rovná se 9 a teď jste platili 1, 2, 3, 4, 5 korun za bundu a ještě 4 koruny za přilbu, zaplatili jste 9 korun z peněženky. No a tady, tady bylo víc možností, 5 korun se dalo zaplatit třeba i takhle, s touhletou korunou, no a potom ty 4 koruny ještě takhle a nevybarvená by zůstala tady. Pět korun, no, tak to se musela použít jenom ta pěti koruna, no a na ty čtyři koruny to klidně mohly být takhle čtyři koruny. No a druhou, druhou z úlohu moje teta kupuje ele přilbu a brýle přilba za čtyři koruny, brýle za dvě koruny, dohromady šest, jeden, dva, tři, čtyři a k tomu dvě. Vidíte šest korun z peněženky, no a tady bylo víc možností, takže čtyři koruny jste klidně mohli zaplatit takhle, plus dvě koruny k tomu. No a tady, no tak tady, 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 čtyři koruny, 4 koruny, takže to se muselo zaplatit pomocí. Když bychom to zaplatili takhle, třeba, a teď jsme chtěli zaplatit 2 koruny, tak by nám to nešlo. Takže my jsme museli uvažovat zrovna o 6 korunách a 6 korun je 5 koruna plus nějaká z těch 1 korun. Takže tady to bylo trošku složitější. Samozřejmě, že jste si říkali otázky a odpovědi. Máte? Tak to jsem rád. Zase jsme se zlepšili v řešení slovních úloh.